Co je to záhadné tikání? Nejde to odsud, ani odsud. Je to celkem chytlavý. Dohnal, dohnal, Daniel dohnal, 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 Daniel dohnal, Blašková. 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 Dohnal, dohnal, Daniel dohnal, Přechová. Dohnal. Láďa Červa. Já jsem Láďa Červa. Láďa, Láďa Červa. Láďa Červa. Špitáme si jen celičký den na Gimplu. Našel jsem zdroj toho tikání. Je to bomba. Jej. Bendlová, bendlová, ú, káče, káče, káča, bendlová. Káča Bendlová. Problém se nesmá. Já vždycky tady si jo. Je to celkem chytlavý. No, tak znamená. Já to říkám anglicky.